Hromadné přeúčtování dokladů. Pomocí přístupových práv zvažte, kterému uživateli povolíte tuto funkci jako aktivní. Jedná se o zásah do vašich účetních dat. Tato funkce vyžaduje jedinečný přístup k datům Money 3 Funkce přeúčtování dokladů provede podle nastavení proměných na kartě hromadné přeučtování dokladů změnu zaúčtování dokladů a položek u označených dokladů. Funkce je přístupná pouze v podvojném účetnictví. Přeúčtování dokladů využijeme například při zjištění, že faktury vystavené na zboží mají předkontaci Tržby za služby. Označíme faktury, které mají špatnou předkontaci a spustíme hromadnou operaci přes záložku Hromadné přeúčtování. Zvolíme změnu předkontace na hlavičce dokladu. Předkontaci vybereme Tržby za zboží. Doporučujeme před každým spuštěním funkce na přeúčtování dokladů nejprve spustit test přeúčtování, který vypíše protokol zobrazující případné chybové stavy. Pokud je test v pořádku, můžete přeúčtování zahájit tlačítkem Přeúčtovat doklady. Uložíte protokol a následně spustíte samotnou operaci. Nyní, když zobrazíme vystavenou fakturu, je již předkontace správně tržby za zboží.